Dobrý večer, je středa a tak polovina pracovního týdne už je za námi. Ta druhá půlka nás teprve čeká. Bylo by fajn, kdybyste ji začali výhrou ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře. Ještě jednou vítejte a pojďme losovat. Už jsem vám prozradil, že je středa, tak ještě přidám datum 8. dubna a ve studiu vítám státní dozor a notáře, kteří kontrolují průběh celého losování. Královské číslo 1. Tak začínáme opravdu hezky, pojďme dál. 17. 34. 43. Snad vám štěstí také přinese číslo 9. 25. 11. 4. 72. A první řádek zakončíme číslem 60. Druhý řádek pak začínáme číslem 27. Pokračujeme 56. 39. 44. Tak doufám, že zatím máte většinu čísel. 2. 30. 66. 20. Napínavé je to až do samotného konce. 57. A poslední číslo, 50. Pojďme se teď společně podívat, jaká čísla vylosujeme ve hře Šance milion. V losovacím osudí začínáme promíchávat všech 60 míčků, nás ovšem zajímá pouze 6 z nich. Na závěr už vám popřeji krásný večer a hlavně hrajte s námi.